Stojíme před asi nejvzácnějším exponátem naší výstavy. Jedná se o originální část motoru rakety Saturn V. Tato tryska byla doslova vylovena z hlubin oceánu, kam odpadla po startu. A pravděpodobně se jedná o Saturn V, který nesl misi Apollo 13 na měsíc, ta však k měsíci nedoletěla. A my tady máme právě originální část tohoto motoru. A je to skvělé pro porovnání, jak byl doopravdy Saturn obrovská raketa. My zde máme pouze 11-metrový model. Raketa Saturn ve skutečnosti měřila 110 metrů a na velikosti této trysky je to dobře vidět.